Na Jižní Moravě myslíme i na ty nejpotřebnější a máme tu unikátní sociální službu, takže jedu do Hustopečí. Tak Mirku, řekni nám, co vlastně znamená a jak funguje vaše tísňová péče. Tak tísňová péče je služba a jejímž cílem je umožnit seniorům a lidem s postižením zůstat doma. Funguje jednoduše, zajišťuje možnost přivolání pomoci v případě nouze, zhoršení zdravotního stavu nebo nějakého ohrožení tím, že člověk má u sebe zařízení s tlačítkem, jeho stisknutím přivolá naši pomoc. Takže člověk, senior nebo handicapovaný, má prostě tlačítko, kdykoliv ho zmáčkne, tak volá vám. Přesně tak. A ještě mi řekni cenu, kolik to stojí, protože to mě teda hodně mile překvapilo. Tak zařízení my díky podpoře Evropské unie půjčujeme, to znamená nic to nestojí a jediné to, co to stojí toho klienta, je symbolický poplatek 150 Kč měsíčně. No podle mě to je super služba, myslím si, že po tady tomto videu se vám ozve spousta lidí, tak ať vám to funguje a co nejméně teda hovoru hlavně. Díky moc, co nejlíp vyřešený hovoru. Tak, díky. Tak to byla tísňová služba Girasole v Hustopečích a já jedu dál.